Zdravím. Dneska máme 21. října 2023. A poslední etapa se blíží do konce. Už jsme tady na cílové rovince. Dneska už se stejně nezávodilo, to už se jenom oslavovalo a závěr tour. A už jsme v Římě. Za mnou Sant'Angelo. Přede mnou Vatikán, náměstí svatého Petra, vedle Tibery, pohoda. Už takhle se zmrzlinkou pěkně, žádnej stres a jde se do finále jenom dokončit. Takže je to 17 dní, 17. den, přechod přes Apeniny a je to nějakých 500 kilometrů plus minus z Laverny přes Assisi do Říma. Bylo to docela náročný, hodně kopcovitých etap, ne jako do Španělska, do Santiago, tam to bylo víc, jako tam byla jedna kopcovitá přes Pireneje, jinak to bylo samá rovina. A teďka si užít týden, ještě popojedu na jih, do Neapole a do Skaly, Kalábrie. A potom zase zpátky do Říma a ve čtvrtek na Slávii pěkně na fotbal, už mám i lísky, takže jsme to zvládli, Roma Victory a je pravda, co se říká, že všechny cesty vedou do Říma a cesta je cíl, takže se nešlo zabloudit a nemohl jsem se ztratit. Takže zase zatím čus.